čau lidi, já jsem u dalšího videa, dalšího dílu v příhodách, byly moje příhody. A dneska tady máme konečně další cestování na kole, ano, už jsem tady na novém kole. Nejezdil jsem na kole, protože jsem to moje normální kolo měla trochu posraný tím, že mi to nepřehazuje. Vůbec mi to nepřehazuje. Už ani jako zadní brzda mi už taky nebrzdí. Takže i tak jsem na tom jako jezdil, ale prostě jsem nechtěl jezdit nikam úplně tam daleko. A už nový kolo, takže teďka od 20. dílu přes celý srpen budu prostě zase jezdit na kole, jak to bylo v červnu. Takže podle názvu, ups, jste si mohli všimnout, ty vogo, tady dělají nějaký nový přístřešek k tomu, všimnout, že pojedu na jednu mysleckou chatu, pojedu na mysleckou chatu. Tak, tady jedu přes tady toto. Tady určitě taky asi dvě videa byly. Jo. Okay, počkejte, já ty brýle mám nejen kvůli slunku. Počkejte, zastavím. Nejen kvůli slunku, ale kvůli i tomu, aby mi do očí nelítali cípáci, jo. No prostě hmyz a tak všechno. Mohl jsem je tady má akorát, já chci tak trošku z kopce. Já nevím. O kopřivy. Když mám ty brýle, tak ta obrazovka na mobilu je úplně černá, jakože už jsem si říkal. Dobrý. No. A tady z kopce dolů. Už jde někdo seká trávu, jde. Tak jo, jedem nadále. Už jako umím docela jet i bez ruk. A to mám nějaký necelý dva dny to kolo. No, okej. Okay. Protože jako pro mě je hodně jako lehký se naučit jezdit bez ruk. A i když mám nějaký nový kolo úplně, který jsem třeba ještě nikdy nejel, tak prostě se na tom nějak bez ruk jako naučím jet, no. Do týdne to nejím, spíš umím už úplně nádherně. Ups. Takže tak. Tak. No, zvuky mi to už jde. Na rovince, na krásným tady asfáltce. Nemám helmu. Protože to je fakt úplný kousek, to je jenom tady v lese u nás. Ta chata, kde se konají různý akce, třeba v létě tam bývá, že jsou tam pro děti takový stanoviště, jo, a tam můžete střílet do terče. A prostě tam můžete dělat různý, tam jsou takový různý atrakce a tak. To je mega dobrý. Takže to je v létě tam dobrý. Někdo tady má, čili se ještě popeláří, okej, okay, no. Jedeme. Tady právě staví, jo, nový hřiště. Už před dovolenou, než jsem měla dovolenou, tak to tady staví, ale já ještě to nedokončili, jako hej. Ale jako, kojí obyč hřiště, no. Nějaký hamle pičovinky, jo, nějaký houpačky, jo, nějaký, no, nějaký blbosti, no, kolotoč. Tak a tady pojedu doleva. A jak podle mě to ty si můžu za ní stavit, no ale je teďka nějak po 12, takže ji nebudu úplně otravovat. Nic, jedeme.
druhý, ale tady staví o něco. Tady je nějaký most nový. Já nevím, jestli tady bude potok nebo něco. A jdem. A s téma projet ještě úplně nemůžu. Zdí na to nový přehazování. Tady mám můžu jet nebo nemůžu? Ale piču, jak ho potřebuji jet. Je to risknu. Risk je zisk. Myslím, že nakolo tady projet můžu. Už je po všem. Jedu si dál. Nádherná klinka. Tak právě teď jsem na zahradě tady viděl jednoho psa. A on byl úplně, fakt jako úplně stejný jak Bát, jako jo, můj pes. Jako úplně stejný. Stejně zbarvený. Tamhle vidíte ten lesík malej. Tam jsem byl v 10. díle. V posledním díle, když jsem točil vlogy, ještě normální. Tak, jak jsem měl tím autobusem, díle nakonec, v tom 10. díle, jsem nakonec jel zpátky taky autobusem, protože jsem že docela dost času a šel jsem nahoru, tak říkám, že to vezmu taky autobusem, no. A hotovo. No teď tady má, ježišmar, tady má se mnou, už ani nepamatuju. Every time you come around, you know I can't say no. Every time the sun goes down, I let you take control. Vzpomínkový místo, kde jsem s ním kámošem šla na takovou jim bůrečku na kolích bych by tak nezbal. Nic. A tak jdem nahoru. No to je hnedka tam, jo, v tom lesíku, takže tady vjedu ten kopec a jsem vlastně tak nebole. Srnka! Kde? Jo, tamhle. Dobrý den. Tak, čumí na mě. A jdeme dál. Tyjo, teď jsem tak jako nebyl dlouho. A posledně myslím, že před 2 rokama s kámošem jedním, s Honzem, jsme si někoho občas jezdili. A nebo, když tady moje mamka slavila narození, měla to taky před 2 rokama, tak byla i kamarádka, tak jsme tam lezli na takový skály, nebo co to bylo. No, ty vole, já jsem si ho mám přehodil tu přední, ježišmarjo. Dobrý. No jo, na tomhle kole to je jiný. To je věru, krásně nahoru. Au. Až na to, že mi furt padají brýle z hlavy, si asi dám tady do tohohle. A jo, hej, jahody, jablka. Co tam přidali novýho? Ach jo. Nebo vlastně jsem tady naposledy byl ještě tento rok v zimě s Badem. Mám z toho jednu facku. Teď uvidíte na obrazovce. No. A jak to byl sníh, tak jsme šli na procházku. Tak zrovna jen tak sem. No. Tak. Na tomhle stromě byl takový posed, jo. A s tím kámošem jsme tady takhle lezli. A hráli jsme na něco. A jsme tady chtěli dělat... Jsme si tady chtěli udělat nějaký... Nevím, co to bylo, ale... Ještě trochu jde vidět, tamhle ty prkna vzadu. No. To je z toho. Protože neříkej mi, že jsem přidali úle, jako pro včely.
Ježišmarja. Cesta krásná. Já se asi k té chatě úplně přiblížit, protože tam je alarm. A když se někam, když se tam přiblížím, nebo dotknu se tam něčeho, nebo co, tak se tak to začne pípat, takže vám to ukážu jen tak z dálky. A to jsou včeliny! Mám takový pocit. Už tady po mně lezou úplně všechno možný. Já to kolo nechám tady, jo. Vám to kolo jenom ukážu. No. Takhle nechám. A jdu. Tyvko vedro. Včera byla bouřka taková. Jo, tamhle je. Tady taková studánka ještě. Jo, to ukážu. Jo, a tam za tou chatou je takovej přístřešek, kde vlastně, když jsou tady ty akce, tak je tak, když jsou tady takový ty akce, tak je tady posezení a takový, chápeme se. Ptf. To je taková ta blbost, taková ta, takový ten roznáček. Jo. Takže, tamhle. To je pro zvíře, tady bych si měl typnout. A nefunguje to. No, takový schůzky nahoru tady jsou. Tady je potom kadibutka. Tam vzadějíc. Možná to teďka uvidíte. Tamhle je kadibutka. No. Takže tak. OK, lidi. To je vše. Ano, jako mě se vůbec nechtělo dneska, jakože zrovna dneska se mi jako vůbec nechtělo někam, takže někam daleko, třeba na ten pump track, nebo tak. Já jsem dal na Instagram takový hlasování, kam chcete, abych jel ve 20. díle, tak tam jsem dal, buď hrát ve Veří, nebo pump track, nebo žernovník rozhlednu, anebo random cestu. A vyhrál ta random cesta, jo, teď to můžete vidět, jo. Takže vyhrála random cesta. Takže jsem prostě si vybral tohle, protože jsem si jako, já jsem vážně celý den přemýšlel, kam bych prostě mohl jet. A pak mě prostě napadlo tohle, tak jsem jel semka. Takže jo, pokud se vám tady to kratší cestování líbilo, tak můžete dát like a do komentáře mi třeba můžete napsat, kam bych mohl jet, teda aspoň ti, co bydlí tady, kde já. Když tak, ne, že vy bydlíte v Praze, jo, někteří, a já bych jel tam třeba do Prahy, do zoo, jo. Jedin tak vlakem, nebo tak. No nic. Takže tak. Teď pokud jste to video líbilo, můžete dát like a auto. A jo. Zatím. Čau. A v pondělí se uvidíme. Takže teda aspoň doufám, jo. Takže čau.